Moje meno je Ondro Kandráč, sledujete a počúvate OK Podcast, ktorý je venovaný inšpiratívnym ľuďom, ktorí obohatili môj svet, no a ja pevne verím, že obohatia aj ten váš. A presne takýmto človekom je aj náš host, Karel Holas, vynikajúci muzikant, aranžér a hlavne hudobník telom a dušou. Karle, vítaj. Ahoj, děkuji za pozvání. Rádi s celým týmem, že si přijal naše pozvání a je to pro nás takisto velká čest, že si si našel svůj čas, zdravcený a budeš ho venovať nášmu podcastu a ľuďom, ktorí to sledujú a počúvajú. Nebudem sa tajit tým, že Čechomor, kapela, v ktorej hráš, je mojou veľkou, veľkou srdcovkou. Já si pamätám na taký moment, myslím, že to bolo někdy na prelome rokov 2001-2002, keď jsme boli s folklorným súborom Ekonom v Austrálii. A predstav si, tam som prvýkrát v životě počul kapelu Čechomor. Takže až u ďalkých protinožcov Čechomor, naozaj hudba, ktorá do vtedy neznela bežne z produkcie slovenských vydavatelství a to ma velmi očarilo. Takže ty a Čechomor hneď tak v úvode s Ostra na to, ako si sa dostal k této kapele. Tak to bylo tak, že vlastně Čechomor vzniknul v roce 88. V té době jsme se všichni nějak živili. Já jsem učil na Lidové škole umění v té době a chodil jsem v sobotu a v neděli hrát na takový starý tržiště s jednou kapelou, která se jmenovala Pouťový promenádní orchestr. A jelikož jsem se narodil ve Svitavách a jsem ze Svitav, tak Svitavská kapela se jmenovala První českomoravská hudební nezávislá mrazůzdorná nevím jaká společnost. Tak to je dost. A, a, a my jsme hráli <laughs> na tom starém tržišti, jsme se pohodině střídali, takže jsme vlastně od začátku byli tak nějak jako dá se říct spolu. Ale já jsem do té až v roce 94, kdy mě přizvali ke spolupráci jako kuplný. Takže, takže takhle jsem se k tomu dostal. Toto samozřejmě není je tvoj uh, nějaký velký hudobný začátek, protože ty velké hudobné začátky třeba si hledat v ránom dětství. Toto jsou pro mě tak, také inspirativné a... věci, od kterých se potom odrážejí další ty ostatné. My se k ještě vrátíme. Ako si se teda ty dostal k hudbě? Taká prozaická otázka hned Je, ten, můj táta byl lesník a měl takovou, sloužil v lese ve vesnici, která se jmenovala Křenov, kousek od Cvitav, asi 20 km. A jednou jsme jeli do Moravský Třebový něco nakoupit a zastavili jsme u hudebky. Já vím, že to byl červen, bylo mi asi pět a... A táta říkal, no tak když jsme u té hudebky, tak tam vzali, se zeptat, že bys, protože táta byl muzikant, on hrál na harmoniku, na klarinet mm -hmm. a na saxofon, takže jsme se bavili o tom, že bych třeba na něco hrál. A tak jsme zašli do té hudebky, no a tam prostě si mě vyzkoušeli a řekli, ty budeš hrát na housle. No a od té doby já hraju na housle. A, popravdě, já jsem na housle hrát nechcel. Pro mě to byl velmi těžký nástroj v těch začátcích, jako to bylo s tebou. Mě to člověče, já jsem ty housle měl rád, protože jsem tam dával v televizi buď nějakou cymbálovku, nebo i orchestr tam hrál a mně se to moc líbilo. Takže já jsem vůbec neprotestoval, mě to vůbec, mě to přišlo, že to je jako naprosto přirozený. A musím říct, že když jsem začal vlastně hrát na ty housky, jsme tam byli tři nebo čtyři žáci v tom ročníku a tři holky a já jediný kluk, a, nebo dvě holky vlastně, a mě to nějak prostě od začátku šlo, holky se trošku trápily, byly na mě naštvaný, protože ta paní učitelka, co mě učila šancovat, tak vždycky říkala, podívejte se, jak já je, podívejte. <laughs> Takže to tě se... zavzor. No, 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 už a od tedy. malinka, že jo, jsem to měl v tomhle <laughs> vlastně jako, takový jako těžký, protože, no ale to se všechno pak spravilo samozřejmě. Já si pamätám na svou první píseň, kterou jsem hrál. Myslím si, že to bylo z těch etud Čermák Beran. Ano. Musli jste vědět, o čem hovorím. To byly ty také povinné jazdy, kdy č malý muzikant si uvědomil diapazon toho nástroja první prstoklad ano a jak ja, se dobře pamatám, tak něco nie, v tomto duchu včera, neděle byla a další velké hity, ty si pamatáš na nějakou svou jsem Já jsem hrál Ovčáky čtvráké, takovýhle ty vlastně ty úplně ty lidový a tenkrát ona mě učila podle nějakého Karla Jarolíma, což byl, to si vzpomínám, to byl hudební kde nebyly noty, ale byly ty prstoklady, takhle byl řádek a vždycky na nich byla napsána první, třetí prst, čtvrtý prst, druhý prst a tu, tu, tu melodii vlastně nebo ten rytmus tam vůbec nebyl znázorněn, ty jsme vlastně jako hráli z paměti. Mm. Takže takže k notám jsem se dostal až někdy e, ve druhém nebo ve třetím ročníku na té škole e, a, a tak ten přechod byl. Prostě noty jsou taková hudební řeč, takže se to člověk naučil v Americe. Ale podle mého názoru těba to muselo být velmi také poeticko-romantické, protože vy jste v Hájenke, tvoj otec byl lesník, ano. v e, městečku svítavý. To jsou sudety, tam, tam jsem se Ano, tam jsem se narodil, ale táta byl lesník v tom Křenově. Mm -hmm. Tam jsme se přestěhovali. A to jste žili naozaj v nějakom, v nějakom takovém horském prostředí? Na, na konci vesnice, není to horský prostředí, spíš kopcovitý. A každý den vlastně jsem, jsem byl v lese, to bylo za barákem les. Prostě to bylo, bylo to moc krásné dětství, tohleto. A potom si mi vzpomínal, že jste se stěhovali do zámku. Ano, do Moravský Třebový, protože táta pak dělal vedoucího dopravy na lesním závodě a lesní závod byl v Moravský Třebově na zámku, což je krásný renesanční zámek, opravdu tam se podívat, jako když pojedete někde takhle po těch sudetech. E, a tam jsme bydleli a to bylo, to bylo taky fajn. Já jsem si to ani neuvědomil, že bydlíme někde na zámku, mě to nějak jako tenkrát nepřišlo, ale z dnešního pohledu, když se na to podívám, tak to bylo skvělý. A loni jsme měli koncert na tom zámku s Čechomorem, tak to bylo takové jako, jako, zpět domů, jako když se navrátíš, mm -hmm. víš, prostě. A já jsem se šel podívat do toho bytu, kde jsme bydeli, protože teď už je to opravdu zámek, už tam nic není, žádný lesní závod. A my jsme měli v obejváku takovou velikánskou zeď. A táta vždycky říkal, tam bude poklad. My jsme si dělali graci. No představ si, tam normálně oni našli vchod, krásný kamenný futra prostě, uh, a byla tam taková malá místnostka, nevím, k čemu sloužila, jestli k trucovna nebo co to bylo, ale prostě tam opravdu byla místnost. Jako. Takže ta tam měl pravdu, tam byl poklad. z kolikých surodněn co teda pocházel, z jaké rodiny, kolik vás bylo kopí? Byli jsme dva kluci, já mám mladšího bráchu. Takže to si měm představit, ty, ty večné naháňačky po tom zámku, po chodbách, v okolí. Je, ano. asi velmi idelické dětstvo bylo aspoň z pohledu nestraného. Bylo to, bylo to ten, na tom zámku, my jsme prolejzali komín, který byl asi velký, já nevím, metr krát, metra půl. No, vždycky jsme z toho, protože tam to nikdo, nikdo nečistil, ty komíny, že jo, tak jsme tam normálně chodili těma chodbama, byli jsme opravdu jako jak komín. Přesně, takže jsme konotili furt pro štěstí, se dneska kominík, hmm. tak, tak to bylo fajn. No. A potom přichází konzervatoř. A pak jsem šel v 15 letech na konzervatoř do Brna, kdy vlastně jsem vystudoval konzervatoř. To byl taky první stres s velkým hudobným světem? Dá se říct, nebo ne, dá se říct u, určitě, je, protože jsem s tím orázky při, třeba by přišel do, do Velkého Brna, že jo? <laughs> tak, takže tam jezdili ty tramvaje, teda šaliny a tak. Takže já si to všechno užíval a na konci prvního ročníku jsem se seznámil s Honzou Hrubým, protože já jsem bydlel na privátě u Prokopů a Jarek Prokop byl fotograf, který fotil ETC a Myšíka, takže oni, když přijeli do Brna, tak tam vždycky byl nějaký mejdan. A tam jsem se seznámil s Honzou Hrubým, a což byl housle a mně se ETC líbilo, protože tam hráli na housle a hráli jinak, než, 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 hrál na ty housle jinak, než, než se normálně hraje, tak to bylo velmi inspirativní. No a já měl kamaráda Honzu Koláře, který hrál na hoboj, chodili jsme spolu do školy, měli jsme spolu i kapelu, která se jmenovala Perkolátor, s kterou jsme asi třikrát v životě vystupovali, víckrát se to nestihlo a Honza Hrubej když nás vlastně poznal, tak napsal aranč na píseň variace na renesanční téma, kterou Vláda Myšík, je to pěkná písnička. A ta aranč byla pro dvoje housle a hoboj. Pak ještě napsal aranč na sochy, což byl text od Kainara. A představ si z písní variace na renesanční téma jsme vystoupili v roce 1978 na Bratislavské líře. A když jsme sem přijeli, tak jsme jeli vejtahem byli jsme v hotelu Kijev, myslím se A když jsme jeli tím výtahem, tak k nám přistoupil, uh, přistoupila skupina Blue Effect, nebo Modrý efekt, a říkali, a, říkali, a Láďovi, co to, kdo to jako je? On říkal, to je moje omladina. <laughs> <laughs> tak to byl stran s legendami, ale To, bylo, to bylo. To byla kultová kapela, naozaj, která v té době znamenala velmi velká. Světě, přesně tak, přesně tak. A první vystoupení si vzpomínám, že jsme měli v, na pražských jazzových dnech v roce 77, kdy jsme vlastně přijeli s Honzou Kolářem, stoupili jsme si tam k těm ETC, tam jsme prostě hráli a z první řady tam byly ty máničky, že říkali, kluci, kde máte pionerské šátky. <laughs> tak jsme vypadali opravdu asi tak jako divně, ale, ale bylo to fajn a, a vlastně to byl, to byl ten krok, kdy. Já jsem si řekl, jako dobře, tak budu studovat konzervatoř, hraju ty bachy, hraju všechny tyhle ty věci, ale tohle to jako mi vlastně bavilo víc. Hmm. ale toto je pro mě úžasné, že, že já jako kovaný a naozaj rodený folklorista, protože nemal som na výber. Moji rodičia boli autentickí folkloristi. Velmi obdivujem práve to uchopenie tej ľudovej piesne a teraz počúvam, že ty nemáš problém s jazzom, klasika samozrejme v rámci konzervatória, ty a ľudovka. Kedy vlastne začalo to spojenie? Pretože ja ta vnímam hlavne ako propagátora iného pohľadu mm -hmm. na etnohudbu v rámci Čecha Slovenska. E, já ja to musím říct takhle. Jak táta byl hrál na tu harmoniku, takže v jakýkoliv oslavy v rodině, a ta naše rodina je opravdu velká, tak vždycky hrál táta na harmoniku a jsem se k němu přidal na housle, Takže my jsme hráli takový ten, ten dechovkový folklor. Muzicirová. No, no, přesně. A ještě jsme měli strejdu, který hrál na bubny, takže my jsme měli takovou jako kapelu, takže když něco, tak jsme si to vždycky tam zavrzali a bylo to, bylo to fajn. A já musím říct, že od malička, když jsem slyšel nějakou cymbálovku, tak mě to dojímalo. Já jsem normálně byl dojmutý z toho, jak ty lidi hrajou a jak zpívají. Já nevěděl jsem proč, jako já jsem seděl, úplně jsem měl slzy v očích, když jsem se na to koukal, ale štěstí, ne, jako prostě... A to mi zůstalo, když jsem pak v nějakých těch 16 jsme měli spolužáka z Lanžota a on nás pozval, aby jsme se jeli podívat k němu domů, tak jsme tam byli, samozřejmě jsme navštívili bůdu, teda sklep viny a tak dále. A tam hrála cymbálovka, jako opravdová. A tam mě to úplně jako oslovilo. A si pamatáš tu pesničku, která tam vtedy zazněla? Myslím, že Vinečka Bílé se hrají tady ty, tyhle ty odrhovačky v podstatě a zaspala něvěsta a tak. Ale to mělo samozřejmě další vývoj, protože já jsem v životě pak potkal, že jsem se poznal s ETC, tak pak jsem se poznal s Vaškem Veselým, s Jirkou Veselým a to byla takzvaná Dobrohošť, a tam se právě tyhle ty lidové témata v tom big Beatu začaly hrát hmm. nebo prostě se tam o ně pečovalo. Rozpráváme se zhruba o dobe 70. 80. roky. Po, rozpráváme se o době tak 78 až 88. Pretože já ja som si jinak všimol, že v tých 60 -tých rokoch je tam taká nejaká nostalgie v rámci tej českej pop music, protože ano, ano. naozaj kopec skladieb, ktoré počúvam už aj teraz, napríklad Karel Gott. myslím, že ta nahrávka je z nějakého 60 <laughs> ani neviem ktorého roku a spieva duj, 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 dešu, duj. Jasne, uh, ano. A ja taká čárna je tam spravená v nějaké popovej verzi od iných speváčiek, od spevákov. A ja taká zivočka, já ja, se ja sa naozaj čudujem, keď sa dostávám týmto veci. Že hlavně v té české populární hudbě v těch 60. -tých rokoch naozaj nacházíme etno, principy a koreně, které v slovenské hudbě takmer vůbec nebyly v tom čase. Myslím, mm. v té populární. Mm. Ano, ano. Je to tak, samozřejmě. Ale já jsem tohle to moc jako nevnímal, tyhle věci. Já jsem spíš, v... protože v těch 15. Já jsem začal poslouchat jazz rock. Jako. Láflina, Mahavishnu orchestra. Herbie Hancock, Jan Hammer a tak dále, a tak dále. To, to, to jsem úplně, to jsem miloval. To jsme právě s tím Honzou Kolářem vrzali housle klavír prostě na ty konzervatoři jsme to furt zkoušeli různě. Ale abych neodbíhal od tématu, tak tak eh, přes tu dobrohošť, já jsem se dostal k těm Keltům a já nevím ke všemu, k čemu všemu. A mě v roce, abych nekecal, v roce 90, jedna nebo dva, jsem znal už Alana Stivela, ale my jsme jezdili hrát se skupinou, kterou jsem zakládal český srdce. Možná bychom mohli našim divákům a posluchačům představit osobnost Alana Stivela. Kto to představím, je? Představím, představím. Alan Stivel je takový keltský bard. Jeho tatínek dal, oživil vlastně keltskou harfu a on se na ní naučil hrát. A, a pochází z Francouzska. On pochází z Bretaně. Což je západ Francie, mm -hmm. je Velká Británie a Malá Británie. Tohle to jako byli. Angličani říkají Little Britany. Takže Británie, Little Britany, Malá Británie. A tam opravdu ty Keltové teda žili, tam jsou menhiry a všechno možný. tam je opravdu krásný. A on se narodil v té Britanii, takže to je Bretoniec, ale. Bretonsko patří k Francii od nějakého 15. století, kdy nějaká ta Anička bretonská si vzala nějakého Ludvíka a dostali to darem. A do dneška všude ve Francii se platí cesty a ona zařídila, že vlastně v Británii se cesty neplatí. Takže přijedeš za Lavalem a končí peáž. Je to zadarmo. Sice ty cesty taky podle toho vypadají, ale neplatíš je. A, a, takže, takže to je Alan Stivel. A ten hraje keltskou hudbu, například Celtic Symphony. A k tomu já jsem se dostal, s tím jsem já projel jako celou Francii, v Španělsko, prostě, no bylo to vlastně takové jako inspirativní právě pro to, co pak jsme začali dělat, nebo děláme v Čechomoru. Ako zní taká keltská hudba? Aspoň, aspoň nějaký jsem tě poprosil o nějakou hudobnou ukážku. Tak, Máš tady housle? Mám tady housle, tak, takže zahraju, zahraju kousek keltský svity. to velmi připomíná irskou hudbu. Přesně, to je, to je takový, tohle je irská svita dokonce se to jmenuje. Hmm? A to je vlastně, na to oni tancují. Ale Stivelova, protože on hraje na kelskou harfu, na dudy, na píšťalky, výborný zpěvák, prostě jako, jako na toho chodí prostě 50 tisíc lidí jako normálně. Tak jeho nejslavnější píseň se jmenuje Tri Materlot, a co jsou tři námržníci. A je to taková jednoduchá melodie. Což je prostě, protože kolem Británie je oceán nebo, nebo vlastně jako moře, že jo, takže oni jsou námořníci a zpívali si tyhle ty písničky. Čili ty motivy jsou povětšině námořné, potom taká ta klasika povinná, která je i v jiné hudbě, to je láska. No. Je, tam, je tam, přesně všechno, co tam má být. Prostě, no. A uh, ta také pravděpodobně to je už mrtvý jazyk. Uh, čiže... Je, je, mrtvý jazyk, moc, moc lidí tím nemůže, stejně jako irština. Ale uh, on, se, on bretoňský Alan umí a zpívá ty bretoňské hmm. písně právě. Čo ty a zámor je? Koncertovali jste i v Spojených státech někdy? My jsme prokoncertovali vlastně kromě Jižní Ameriky všechny, všechny kontinenty. Azii, Ameriku, Nový Zéland, Austrálii, byli jsme i v Rusku <laughs> a v Číně, nebyli jsme v Japonsku. A musím říct, že všude vlastně ta naše hudba, při, jako samozřejmě chodí na to nejvíc lidí, kteří třeba tam bydlejí, teda Češi, tak když tam někam přijedem, tak přijdou na nás Češi, ale samozřejmě na nás chodí i, i, i jako Američani, tak prostě ty náro... a vždycky to bylo takový, že jsme si rozuměli přes tu hudbu. Hmm. Já jsem byl nedávno v Spojených státech a měl jsem možnost v New Yorku navštívit dom, kde jistý čas pobýval a žil Antonín Dvořák. Uh, a vím, že je to naozaj také velmi silné, jak tam člověk přijde a stretne těch krajanov, protože já stále hovorím, že i když jsme se rozdělili oficiálně na dvě krajiny v našich srdcích, jsme se nerozdělili nikdy, máme k sebe blízko. Je to vždy pro mě taká obrovská emocia. Uh, ty si tam prichádzal vyslovene s českou, povedzme, nějakou klasickou hudbou, alebo, alebo to byly nějaké inožánrové prieniky? S, s Čechomorem. A vlastně jako v, v, v té Americe, tam jsme měli opravdu několik hezkých turn turné, jako veliký, třeba jsme tam byli 35 dnů a odehráli jsme 28 koncertů. Mm. Jo, jako, a, ale já jsem, napřed jsme tam jezdili jenom za těma Čechama, já jsem se pak poznal s Američanama a, a vlastně jsem nechal to turné postavit Američany a to prostě vypadalo úplně jinak. Jsme lítali letadlama prostě mm. po celé Americe. Takže a, a... jiný pohled, ano. Protože člověk, přece když přijde k té komunitě, k té poze naší československé, ano. tak vždy je limitovaný iba tou československou Cresu. komunitou. Ale samozřejmě ten život se odohrává i mimo. A ten Toto je momentu. pro nás vlastně zajímavější a, a, a je to jako velmi dobrý to, že to poznáš, protože když máme společné srdce, že vyrůstali jsme na společných písničkách, tak, tak máme k sobě blízko, ale když někdo vyrůstá úplně na jiných, tak je to skvělé je, je poznat. A musím říct, že v té Americe, teda konkrétně, tam třeba ty lidi, kteří utíkali ještě z, před první světovou válkou, si zachovávají tu čistou češtinu. A já musím říct, že jsem se úplně styděl, když mluví s nějakými takovými staršíma lidma, kteří mluví krásně česky a my mluvíme opravdu <laughs> už trošku jinak, jak, jak, je to, jak to jako zachovávají si ten jazyk a jsou na to hrdí. Mm. Jo? A tam, tam najednou vidíš, Ježíš Mariano, jasně, tako, že někdy člověk musí opustit svou krajinu, aby si uvědomil velko svoje kultury a hrdost na svoje koreny. No? A na to, jaký jsme malý národ, tak opravdu máme spoustu, jak se už tady jmenoval Antonína Dvořáka, nejen jeho, že jo, Janáčka. Takže jsme tam na mnohí další velikáni. Co čech to muzikant? když stará... Martinu... <laughs> si to teda... veme, co, co, co ta země vlastně vydala, tak je to opravdu jako No tak jinak my si vás aj tak trošku přisvojujeme a jsme tak společně hrdí na těch našich velikánů. Já ja si myslím, že rovnako šikovní skladatelé boli samozřejmě aj na území Slovenska, stále jsou, stále tvoria, stále robia, a mnohí z nich. Tak já ja se z toho teším, že tak hudobně jsme to prepojili a Pre mňa osobně, možná i tím, že jsem že prichádzal přicházel do kontaktu aj s mnohými českými učitelmi počas svoje profesie hudobnej, tak já jsem vám Čechom naozaj vděčný za to povznesenie tej hudobnej kultury aj na Slovensku. Ja, ale ono, když to vemeš, tak ty písničky, ty lidový, jsou, to jsou cestovatelky prostě. Vemeš písničku z Moravy a ona má slovenský text, nebo dokonce polský text, nebo jihočeský text, třeba melody je malinko jinak, ale to, je to všechno vlastně strašně propojený. Dokonce i, i někde v Chorvatsku a tamhle najdeš zpřízněný písně, který tady který tady hrajeme úplně normálně a najednou je nejdeš tam, jo. Jako... Hmm. Navíc je super, že tady přes to území se přehnalo takových vlastně válek ze severu, Švédi, Turci, a nevím, co všechno. A to všechno v těch písničkách je. A když jedeš někdy po Moravě a koukáš si jenom po těch kostelících a říkáš si, Ježíš, odkaď se vzala tahle věž, co tady, a tahle, jo tahle vypadá turecká, tamhle ta vypadá nějak jako jinak. Hmm? To si já ja přesně hovorím, když jdem spíši a, a vidím tam stopy po Janovi Brandísovi, po bratríkoch a po mm, dalších velikánov v té dobe, v tom středověku, Ale eh, já ja by som možno, když se ještě teda na chvíli zastavíme pri Čechomore, urobil takovou malou výjipku a prezradil něco našim divákům a poslucháčom, čo možno o tebe nevedia. Ty a lietanie. Jo, já <laughs> jsem ja eh, ja si udělal pilotní průkaz asi před... 11 nebo 12 lety a začal jsem lítat v malých cesnách a, a, moc mě to vlastně pomohlo v mém životě, takže e, za tím kniplem člověk musí být, my jsme hudebníci, my jsme emotivní, jdeš to za tím kniplem, musíš být naprosto klidný, protože a musí být furt před tím letadlem, protože může ti vypnout motor, nevím, co se může stát a ty musíš vlastně umět ve vzduchu Velmi rychle zareagovat a tu věc vyřešit. No a moja kontrolní otázka zní: vypolte někdy motor počas letu? Ano. Kde se to stalo? Stalo se to mezi Goose Bay a Gronském. Goose Bay je? To je. Uh, Goose Bay je Kanada, konec Kanady. Přelítali jsme letadlo z Ameriky a tam nám na dvomotorovém letadle jeden motor vypnul. Za, za, tou otočkou, když se nemůžeš otočit a vrátit se do té guzby, a musíš letět do toho Narsarsuaku, kde jsme měli při, přistát. Mezitím letíš, mezitím se to počasí v tom Golonsku během minuty se změní, prostě, takže tam přistát nemůžeš. Takže musíš mít naplánovaný záložní letiště, musíš mít naplánovaný, abys měl palivo, abys tam doletěl. Takže jsme letěli na záložní letiště do Pamutu, což bylo ještě 40 minut za san, mimo ten Narsasuak tak to bylo takový jako mm, hezký, adrenalinový, ale prostě musíš mít ten klid. Víš, že ti jeden motor funguje, že nemůžeš letět tou rychlostí, kterou si letěl, i letíš jinou, menší, ale doletíš tam. Takže mám za sebou takovouhle, takovouhle, věc a musím říct, že jak jsem říkal, že o tom, že musíš být klidný a vlastně musíš komunikovat klidně, musíš těm lidem vysvětlit, co, co je, protože kdyby jsi tak přistaneš do toho, musíš přistát do toho moře, jako ne, ne, v, v Gronsku je samá hora, tam nikde nepřistaneš prostě kromě toho letiště. Ale to letiště, kde jsme měli přistát, tak tam se tak zkazilo počasí, že tam opravdu nešlo přistát, nebylo prostě, ty minima byly takový, že, že bychom si tam mohli rozbit hubu a tak jsme museli na to záložit. No. Dobré, a co potom robí pilot po takovémto šťastném přistání? Koupíš si flašku vína a, a medituješ. Medituješ, rozebíráš tu situaci a myslíš na to, že to vlastně všechno dobře dopadlo. V se si v hlavě odohrávají různé příběhy a celoživotní videofilm člověku, alebo je to jinak? Je, to jinak, jako vlastně jako. Když se to stane, tak to řešíš. Jo? Máš na to prostě chvilku, abys to vyřešil, protože letíš v nějaký vejce, že jo? máš přetlakovou kabinu, tak musíš letět do vešky kde kde tu přetlakou kapinu, protože ti to všecko bouchne, nepotřebuješ, to znamená nějakých, já nevím, tři kilometry nad zemí a musíš vědět, že tam nejsou hory, prostě, že to všechno zvládneš, to všechno musíš prostě mít a... Takže za celý to tělo a ducha. A hlavně mysl. No a pojďme teraz pěkně krásně od toho létaně a k další velké emocí a velkému zážitku. Pre každého jednoho muzikanta je plná hala, plný amfiteatr, něčím neuvěřitelným, dá se to možno přirovnat aj k tomu lietaniu. protože ten adrenalin je zhruba podobný, i když jsem ja nikdy nepilotoval lietadlo. Uh, ty a Čechomor uh, tvoje také, také nejsilnější dojmy z toho působení v této, nebojím se povedať, legendárné československej kapele? Uh, no tak uh, my když jsme s Frantou začali, jako dělali jsme ty desky první, tak vždycky jsme si říkali, bude super, když budeme mít jako ty kluby do těch 500 lidí, jako 300, víš, to paráda. No pak jsme udělali proměny s Jessem Kolmenem. mě jsme prodali 250 tisíc desek, a od do CDček. A, takže se z toho stalo vlastně... Obrovský fenomen. E, jasně, do toho rok dňábla a tak dále. A najednou jsme prostě měli 20 tisíc lidí na koncertě, no. Bylo to překvapení, ale musím říct, že jsme si to užívali a užíváme si to. Dnes dnes si to možná užíváme ještě víc než, než tenkrát. A, a vůbec jsme s tím nepočítali. Musím říct, že tohle to fakt bylo pro nás jako takový. Ještě se nám to stalo, že kolem těch, kdy už jsme měli 40, jako, že v té době že se nám to nestalo, že jsme byli mladí 20 lety kluci a už nám byl jako takový vyzrálí. <laughs> Takže to taky bylo dobrý vlastně. A to stále opakujem a já, že je velký rozdíl, když člověk zažije možno nějakou vlnu úspěchu. jinak uh, na to zareaguje 20-ročný chalan, v podstatě vůzovka dospělý adolescent, který právě objevuje život. A jinak na to zareaguje člověk v 40 -tě. Naštěstí to bylo i v mojom případě a myslím si, že nějak podobně to tak máme nastavené asi. Aj my. Ale musím říct, že ať se nám to stalo skoro v těch 40, tak, tak stejně jsme jako nějaký ten rok jako na tom ulítli. Jakože, víš, že, že nechci říct, že bychom si mysleli, že jsme spoukli svět a že tady prostě nám všechno patří, to ne, ale máš takový prostě jako. No tak, co no. Ale je to zajímavý, to je takový most, který prostě přejdeš a pak přijdeš zase na tu pevninu a, a tam, tam, to začne být teprve to správně to ono. Prostě, že, že, že si to opravdu užíváš, že, že, to, že to, je prostě něco skvělého, protože děláš věc, která tě baví, chodí na tebe spoustu lidí, kteří ti tleskají a je to prostě omamující. Všechno to je, nevím, jak bych to řekl, prostě je to fajn. Karle, baví tě ještě hudba? Baví baví a musím říct, že do důchodu se teda ještě nechystám a doufám, že nám tenhle ten entuziasmus a ta energie, která... Víš co, ty písničky to jsou jako děti, jo. My s Fandově vlastně máme rádi úplně všechny, jako neříkáme, tuhle hrát nebudeme, nebo to. mezi horami prostě na každém koncertě. Je to tak hezká píseň, že prostě i dnes kdy hrajem, tak tak prostě to vyvolává ty správné emoce. A takže se z toho těšíme a, a myslím si, že to je fakt je to nejvíc, no prostě, když člověk dělá to, co ho baví a, a ještě za to dostane peníze třeba. Já se velmi těším aj z toho, že moja kapela, kapela Kandráčovci, je tak trochu součástí a je tej vašej, keďže robíme ano. spoločné projekty, společné pěsně, dali jsme tomu aj taky náš umelecký názov. Toto je premiéra Kandráčomoru, spojili jsme z spojitelné. Kandráčovci Čechomor, Kandráčomor. A my si to velmi užíváme. A za to ti chcem poděkovat, tak to Ježíš, já jsem taky rád, protože když se ty naše energie spojí, tak opravdu na tom pódiu to, to jiskří. Jako krásně zpíváte, máte skvěle sladěné hlasy a, a je to opravdu je, je to jízda. A, a ty, ty naše koncerty, které jsou, a který byli, prostě jsou opravdu od srdce a, a, jsem rád, že si to ty lidi s náma užívají. Sám jsem to nepovedal krajší. Naozaj děkujem za celou kapelu, děkujem za lidi, pro kterých je velmi osvěžující tato spolupráce. A možno by nebylo od že tu máme husličky, i ty a já, jo. na tom našem stole něco našim divákům a posluchačům možno i zahrát. Tak dobře. Tak dáme takovou tu Frau nu. Azala să mi se gure miștorină mi. Hey. Za górami, za dolinami, Hej, pobyli się na górale z szubakami. Hej, hej, Nie wicze się! Maturalka dwa wartości podzielicze się. Hej, burale Nie wicze się! Maturalka dwa wartości podzielicze się. Za lasami za górami, za dolinami, Hej, pobyli się na górale z szubakami. Hej, hej, Nie wicze się! guralka dwoje oczu podzielicie się. Hej, burale Nie Tak dvoje oču hey. Hey. Ho, ho. Hey. Oh. Tak Verím, že v tejto chvíli bude nasledovať potlesk. Ja takto verejne chcem poďakovať a zatlieskat nášmu dnešnému hostovi pre mňa mimoriadne inšpiratívnemu muzikantovi, hudobníkovi, telom a dušou, hlavně a velkým srdcom, nášmu Karlovi Holasovi. Karle, ďakujeme pekne za to, že si přijal naše pozvanie. Já moc děkuji za pozvání a všichni vás moc zdravím a těším se s váma na viděnou na nějakém koncertě. Tak, budeme se těšit, jak se stretneme a budeme se těšit, jak se stretneme aj spolu s vámi. Počúvali jste podcast Ondreja Kandráča, Oka Podcast a verím, že nám svoju priazeň zachováte aj naďalej, protože každá jedna relácia, kterou pre vás budeme chystať a pripravovať, je robená z lásky a zo srdca. Ďakujeme, majte sa pekne.